Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Filmlad, vítejte u další části naší The Playthrough, The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. V minulém díle Samsonovi se povedlo konečně dodělat čestu, byl to teda na druhý pokus, ale zvládli jsme. A jediný, kdo nám zbývá, pokud se nepletu, taky Ivy, která je nejhorší ze všech, protože má málo srdíček, nemá žádnou damage, ale běhá jako prase. A máme mrtvýho ptáčka, který, když nás něco trefí, tak vyletí a bude se to... Ne, s touhle to nechci. S touhle ne. Já se omlouvám, chci do česty, takže já tady dám jeden rychlej restart s dovolením. Pojďte, hnus, nechci. Tak, má ještě pak jednu pasivní schopnost, to je War of the Babylon. Překládat vám to nebudu, protože by to bylo dost prostý samozřejmě. Je to prostě taková lehká dívka Babylonu. To jsem řekl hezky, si myslím. A máme tady tajnou. Něco dobrýho? Dobrý. No to... tričko nítio. A je nejhorší, že musím čtyřikrát se do nich trefit. A domů teda sice dvakrát, ale do tohohle musím čtyřikrát, to je strašně moc. Navíc nemáme bombu, žádnej ite... Sorry! Stačí? Ty. Tady máme klíčani, ne, sakra, už to nevyšlo. No, ujo. Netrefila mě, ale chtěla. Co tady? Teď jsem se popokáknul. Ty vado, já mám, jej, možná trošku vlhko je, ale skoro jsem si vzal tady lens, takže klíště hnusný. Tak, máme tady zase tyhle ty ošklivý, tyhle můžeme hladit, vidíte, jsou dobrý. Ale zase než je zabijem, to je rok a půl, z tyhle vylítává jenom mouchy, teda až se trefím. Víte, mouchy, a červená, dobrý. A co ty, ty už bys mohl sám od sebe bouchnout, protože se mě nebaví tě hodně tady. Když jsem lehká děva Babylonu, tak mě to neba. Tak. Hele, kartička, co v ní je? Hele, Magicon. Blbost, ale vemem si to. Nic jiného nemá. Tohle si vezmu. Vidíme všechny tajný a zároveň nemusíme používat bombičky X-ray vision. I've seen everything. Není špatný. Jdeme pryč. Máme si peň. Tajnůstkářská místnost. Všimli jste si? To je tajnůstkářská. A je v ní? Spousty peněz. Ale jsou nám na prd, protože nemáme klíč. Tady je pěti peníz. Uvidíme. Já zase hladiči, ty. Stůj. Zákon říká stůj. A Ivy ti říká stůj. Hele, no takhle je to správně. Můžete si vyprd velkou mouchu. Jedno prdelatou. Dobrý. Takže. Měním své plány. Půjdeme sem, tohle bouchnem. Pak tam bude šedivý šutr, já spolu až štvaný. Bude tam jenom bejdemič a uvidíme, co budeme mít tady. To si děláte prču. A ještě mě trefil, ty kretén. No tak to je pěkný teda, za tohle jsem utratil klíč, ty vole. Pěkný, takže ty se mnou pěkně vyběhli. Hajzlové, hnusný, fuj, to bylo hnusný, bombu jsem vyplencal, ty klíč taky hlavně, no to je, šmejdi. Velkoprdelatá moucha. Mama teda jeden zadek, ale bude, má jeden zadek, ale velký teda. A je takzvaná tlustá moucha. Dík, ty jo, no víš, že jo, cpi do mě klíče, horem dolem, ty jo. No. Tam použijeme naší kartu. Stejně myslím si, že jindy bych ji nepoužil. Hele, už neplivej ty mouchy, to mě neba. Nezvyšuje to, ne, nezvyšuje to damage. Já už jsem už předtím koukám, rozbíjel ty mouchy trošku. Čtyřikrát se trefit do mouchy, jo. To je hrozný, ty jo. No nic, jak mám furt blije, tak jsem takovým dost defenzivním postavení. Hej ty hajzle, co jsi to do mě plivnul skoro? Neplivej. Yeah.
Umři. Oaaa. Jdi do čudu s tím pliváním, ty jsi úplně jak navedenej. Nech toho. Ještě pliveš takový velký mouchy, jak se to do tebe může vejít. Takový prťous, tyjo. On se jsi hodně tlustej, tyjo. Kulatej seš na to dost. Je zase tato. Už umři. Prosím. Eevee, zabij ho. Nebo ho ubreť. Ubreť ho. Prosím. Ne. Jo. Dobrý. Skoro ubrečel on nás, nebo ubrečel. Umouchařil, umouchoval. Nevím, co se říká běžně na umouchování. Mlíko se říká na umouchování. Vememe si mlíko. A jdeme dál. Musím říct, že X-Ray Vision není úplně špatný item na první. To vůbec jako... Tak, tady není zjevně tajná. Tady? Hehehe, naštva se, jo? Daří se. Ja. Arkáda, hm? Proč by ne? Toto rozumět zadělalo tu díru, svině! Ach jo, ta Eevee má malý damage. Ah, úplně na prd damage, ale pěti peníz tu. No kecej tu, z bobku jsme dostali pěti péro. Bombičky se hoděj. Jdeme do arkády. Ale není to šedivý shooter, počkat, tady se podívá ven. Není. Jsou si podobný. Uj. Promění tvar? No jo. Shooter měnič. No. Ty vado, tři penízky, jo. To je na dvě rány, tyjo. Tadle na tři. Pane, nech tady zde prachy, dejte mi klíče. Všechny. Prosím, děkuju. Ty, ne tudle, klíč, to je takový to zahnutý, odevíjali se tím dveře. Ale pilulka, modrá, ta je vždycky dobrá. Už ne. Takže teď jsme úplně nejvíc silný na světě. Ještě tím pomalu střílíme. A daj mi bomby. My to snad dělají fakt schválně. Ach jo. Vidíš, já tady na to mám lidi, víš ty? Trumbelíne. Tak, filmem si srdíčka nějaký. Víš, ten ptáček vidíte? Jo, už ne, už se odnaučil. Dobrý, tak jdeme sem. S katolem jdej. Samozřejmě vydržím s tebou hrát jenom do 15 penízků, pak na tebe kašlu. Dobrý, hodný ptáček, tak čekej na jídlo tady, hezky. Tak, je to správný. Co teď penízek? Budeme hrát díl? Asi ne. Tak, dobrý, takže ty naschledanou. Dobrý, už jsem myslel, že ptáček mi ho vezme. Hele, to se vyplatilo, ani jsem nemusel hrát, začal to odbouchnout, to mi nemohli říct. Dík. Čekal jsem trošku víc srdíček, nevyšlo to. Ale můžeme se podívat tady do truhličky, ve který je dost věcí, to se vyplatilo. Máme tady malýho asfaltíka. Hej, tyjo, 6 ran nebo 8, tyjo, hrozný. Fakt to než něco ukvrdlá, tyjo, tak jsem tě. Nevím, to by všechny unudila, tyjo. Tak, jdeme se podívat do tajné. A mám si ho hned, nebudem zdržovat, máme tady obchod, ve kterém bude greed a to bude konec. Hej. Pěkný, víme, že modrou ne, vemem si to, ale jsou tady všechny jiný, takže všechny ostatní mi dají ránu, takže si proč toto vememe za srdíčko. Hele, Balls of Steel. To je dobrý, tohle Hell Down. Ne, skoro, je to prd. Jo! Technology. Výborně, plus super fan. Nemáme ani technology, ani to, ty vado. No tak já se vemu samozřejmě oboje, že jo, jako co jiný asi ode mě čekáte. Ale, nevím jestli tohle je dvojka technology, ale to si samozřejmě koupím. Máme další item, hned si ho odkřížkuju, okamžitě běžím na to, spropan je takhle zakřížkovaný. Rozepiš se, dobrý. A vezmeme si tohle, je to jednička.
Jo! To je jednička technologie, laser 2. Výborně, výborně. No. Jej. Já mám radost. Tahle pilulka mi udělala neskutečnou radost. Víte? Občas se vyplatí pilulka, ale občas taky ne. Ale proč ona je takhle? Jak to, že ona není červená celá? Jo, protože má technologii. No dobrý, já jsem spokojený, jdem pryč. Teď ať to dopadne jak chce, mě to fuk, čestu dáme klidně jindy. Tak, jdeme sem dolů. Hele, pustajná, to je super, můžem to vyžrát. A odejít. Pustaťku v klíč, ten už jsme měli. Ale vzhledem k tomu, že nemáme nic jiného do Space, tak si to vezmeme. Aspoň uvidíte, co to dělá. Podívejte, jo, teď použiju decký a vidíte, že se nám otevřely dveře. Je to aspoň větší damage. Jo, zabijí to aspoň tyhle na jednu, ne na dvě. Tak jinak decký nám otevírá vlastně tohle zavřený dveře, ale nefunguje to u zlatých místností, bohužel, ani u obchodu. Tak technologie má jednu obrovskou nevýhodu. A to se jmenuje, že neumí zatáčet. Na tyhle ty to není úplně ideální. Že prostě nemůžeme hodit na šikmo, no prostě. Tu střelu jakoby. Ale on se nabíjí po každém tom, jo, já myslím, že se nabíjí díl teda. Proč ne? Ale bombu za bombu nedám, to je blbost. No blbost to není, ale je to zbytečný každopádně. Jejej. Víc, co jsem si jich tady rozprdět nemohl, koukám, tyjo. No a na prdlí byly pěkně, hele, srdce, nechci, naschle. Tak, půjdeme se podívat třeba dolů. No jo, tak tohle je dobrý. No, technologie není úplně špatný, ale Izák se s tím bude zabíjet opravdu špatně. Chtělo by to Polyphemus, protože to pak dáváme aspoň normální rány trošku. Dobrý, hele, soulovka, co to umí? Range up, tak dobrý. Technologie, jasně, ještě budeme střílet do další míšnosti, to by bylo tu míšnost. To je takzvaná míšnost totiž, víte? Já jsem v míšnostech. Tak, tady rozstřílíme tyhle ty vochechuláky, a možná někdy. Tohle jim asi taky vadí jako střela, takže chvíli počkáme, vylezem, nebo zalezem, vylezem a... Dobrý. Nic tam není, škoda. Už plivou. Neplivej mouchy a radši umři. Je super, že je to vlastně jako svým způsobem penetrating shot. Že vlastně to střílí přes většinu. To je asi dobrý, ale... Co jinýho, nemáme žádný jiný trinket, tak si to vezmeme samozřejmě. Child's Heart nám zvyšuje šanci na to, že budou padat srdíčka. Tak tyhle mě můžou v pohodě klofnout. Naštěstí se tak nestalo. Ha, penízek, jo! To je bezva, to je bezva. Ještě by to chtělo víc peněz. Tak tady tudy to neprojdu. Ohoho. Ne. A škoda. Zmlátíme potvory ošklivý... teď. Ta. Hele, pilulka. Už jsme měli dost dobrých. Teď jsme měli ještě lepší. Tak pojďme se podívat sem. Rosary? To je hodně super. By byla mnohem lepší než tatínkův klíč. Jinak podívejte se, že když použiju ten klíč, tak tohle se neotevře. A jdem se tam podívat, tam je něco za 7, anebo taky za 15. Modrá pilulka, to jsme se přesvědčili, že není vždycky dobrá, jak jsem říkal. Takže si ji nevezmem. Tak jdeme na bosíka. Třeba bude mít PGM Boy nebo něco takového a mohli bychom si vzít, ale baterka nám je víceméně na prd. Kdybychom měli náhodou teda Bibli samozřejmě. Takže nevím, no. Nevím, nemá smysl si myslím to kupovat úplně. Tak co to máme tady? Černá fistulana. Fuj. Tak, no. Mám takhle chvíli střílet. No to docela půjde, ono to nebude tak strašný, jo. Ono vždycky trvá, než se rozdělej, ale pak to docela jde. Ty
Teď nám tady budou lítat tyhle vochechuláci. Hele, hele, já už vůbec, já se neorientuju. Uhuhuj! A mě volí zla zadek, tyjo. A zase od nich můžeme být dost daleko a je to docela přesný zase na druhou stranu. Máme tady kaťata. Proč ne? A jdeme do ďábelské místnosti, bude damage up určitě. No pozor. Řeknu vám věc, že se vezmu tady mistra Bloodlaste, protože aspoň nějaký damage nahoru, i když. Vlastně na druhou stranu, jako není to úplně to, co by jsem chtěl, ale není to úplně špatný. Je to svým způsobem damage up, protože čím víc my budeme zabíjet, tím větší damage máme. Hele, tajná, z té tajný tajná, tady item. Určitě je to lepší než tatínkův klíč, jako co si budeme říkat. Vezmeme si Bobbyho hlavičku, což je vlastně jakoby bomba navíc, to není úplně špatný. Tak, to šlo, a nemusím používat zbytečně bombu, že? Tak, navíc Bloodlust už nám trošku zvětšil laser, on teda je nepatrný, ale zvětšuje. Díky. Co máme tady? Malinký čubáky. Nemůžeme úplně do krajů. Nebo můžeme, ale smrdí to, že by mě mohli trefit. To byla velká škoda. Tfu, to je skvadra. Nechte mě. Dobrý, ale pilulka. Pozor, tohle bylo Balls of Steel, pokud se nepletu. No jistě, že se nepletu. Nejdřív lezeme sem. Se nepovedlo úplně. A jdeme sem a použijeme Balls of Steel. Půjdeme se asi podívat do obchodu, aby jsme si ho otevřeli. No se mi tam nechce chodit furt tajnou. Žebřík není úplně špatný. A spíš se mi líbí víc ten klíč teda, se přiznám. Zatím srdíčko necháme srdíčkem, kdybychom náhodou třeba získali opravdu ještě tak 15 peněz na to, abychom si mohli koupit žebřík. A... aha. No... jo, vezmeme si relik, vezmeme si ho. Každá čtvrtá místnost nám dá soulový srdce. To není vůbec špatný. Za prvý bych to nevyměnil a za druhý ani nechci. A hlavně nemůžu. To je ta nejhlavnější věc. No už tady pěkně lítaj potvory, tyjo. Já jsem vybanu. Já jsem tam trošku vlet. Hele, kartička. Two of Spades není špatná. Zatím ji ale nemusíme vypotřebovat. Tyhle ty nejsou pro mě úplně ideální soupeři. Protože to opravdu, jak já můžu střílet jenom rovně. Tak je tady velká šance, že mě trefí. Jsou furt na 5 ran, což je opravdu hodně teda. Teď jenom na 4, protože už Bloodlust udělal své. Hele ho! Prachy. Výborně, výborně, plus klíč, ten se určitě taky hodí. Ne, neprděli zadkem, čumem. To oni občas dělají, že otevřu hubu a vyletím to zadkem. Hele, další penízek. Jako takhle, já bych se určitě nezlobil, kdybychom dostali, kdyby jsem si mohl koupit samozřejmě žebřík, nezlobil bych se vůbec. Jenom čekám, který se otočí a trefí mě samozřejmě. Tak. Tak, dobrý, trošku jsem se lekal, ale dobrý. Co máme tady? Envy. Mistr Envy. Nejdřív ho rozstřílíme. Tuto velkou hlavu. Pak do něj zkusím hodit bombu. Povedlo se, ale v blbej moment koukám. Nevadí, stejně na co bych já ji použil, já stejně moc nepoužívám tu hlavu. Myslím ve spaceu. Myslím, jakože jsem ji nepoužívám, jakože... ale to je jedno, prostě tu hlavu ve spaceu. Nebudu se tady nějak... zadovat o něčem takovým, jakože jsem chytrej nebo něco takovýho. To všichni stejně víme. Jej. Musím říct, že docela čumím, že se mi povedlo odstranit ty malý a ty lidi jsem se moc nedotk. No, hele, jsou na 2 nebo na 3? Já si nejsem jistý. Uvidíme teď. Tak,
Jedna, dva a tři. Hm? No tři to je docela slušný. Šuda hoop. Mnohem lepší item než Bob's Rotten Head. Protože je to jakoby brimstone. Tak no, chtěl by to ještě najít pár klíčů, aby jsme si je mohli zdvojnásobit. Protože máme naši kartičku, která zdvojnásobuje. No jej, no to je výborný, tyjo. Další dva itemy takhle v jednom runu v erroru navíc. No tak to je úplně ideální, tyjo. Neskutečný. Tak, nahoru už nejdu, tady byl boss, to už víme. A co máme tady? Ajej, nemáme knockback. To je velká nevýhoda. Protože tyhle ty nás budou pomalu, ale jistě jakoby stíhat. A zase. Já jsem to nepoužil hned, blbec. Nebyli u sebe, takže by mi to stejně bylo na nic. Jej. Tohle je úplně na prd místnost. Protože tady máme prachy, kterými chceme samozřejmě. Tak. A jdeme si koupit, co? No co si jdeme koupit, pupíci? No žebřík. Si koupit žebřík, zatím se musím říct, že daří. Na to, jak Eve je slabá teda, teď už ne tolik. Tak jako docela slušný. Máme si tady žebřík, to znamená, já vám to ukážu. To bude mnohem jednodušší, že můžeme chodit přes jedničkový díry takhle. Tada, jako si tam postaví žebřík, že jo, to tu. A tada, tada. Třeba tady bych pak nemusel vůbec používat bombičku a můžu bych je takhle. Víte, pak si to můžu jít sebrat a nemusím používat žádný vylomeniny. Jako bombu třeba. Hele. No, super, sice bychom tou bombu dostali, ale teď jich máme trošku víc. Koho tady máme? Čuba. Tak ten je docela dobrý, musím říct, na technologii. Protože každá, aha, povídám ty a nečubím. Protože každá jeho část vlastně se počítá jakoby za jednu, jakoby za jednu damage, takže dostane vlastně jakoby trojnásobně, když to jde skrz něj. Bomby nebudu používat, to nemá moc smysl. No ale ještě si můžeme nabrat trošku damage. Panduláčku, tedlech malej. Jako padá slušně. A máme boxu! To je ještě lepší, než jsem doufal. Isaac's Fork je mnohem lepší, i když ono tady se nemají jakoby co vyčítat, jo, na druhou stranu. Isaac's Fork nás healuje, ale lovers. Jsi tady buď. Two of Spades, ještě necháme. Telepilulka. Jsme dál, čekal jsem error. Nevyšlo to, že bychom měli dva za sebou, to přemýšlím, jestli se mi něco takového povedlo. Myslím si, že asi nikdy. Já ani nevím, jestli tam je omezení, že může být třeba jednou, ale ta pilulka nás mohla portnout například do té challenge místnosti. Je tam malá šance, ale šance tam je a navíc už bych ji stejně nikdy nepoužil, takže to vezmu takhle. Máme tady dvojnásobný klíček, který si samozřejmě necháme, kdyby jsme po cestě nějaký našli. No. No. Ne, asi glitík. Ne, glitch. Ale on si to zaslouží. No už, koukám. A chybí nám 4 itemy. Všeho všudy. Z toho jeden nemůžeme získat. Protože ještě nemáme secret. Což je Mom's Contact. A to musíme mít mamčino oko. A ještě jeden její předmět. No, to nemám. No ani nevím, jestli jsme měli mamčino oko. Asi jo. Možná. Měli bysme mít, protože ho tady nemám moc napsaný. V tom. Máme glitch, bude to zase bílý. Já nejspíš. Nevím. Oh, aha, já to věděl. Dobře, počkáme, než se to uklidní všecko, krásně, tak super. Oh, Curse of the Darkness, no jo, co se dá dělat. Dobře, použijeme klíč, tu dvojnásobný. Tohle je ten úplně na prd pro nás, protože je to vampirism, který když vlastně jako zabijíme, takže vlastně nás to healuje, ale jenom samozřejmě očervený. Takže nic, žádná moc velká extra pecka to není. Tady otevřem samozřejmě truhlu. Který by mohlo být něco třeba utečem. Vezmem si tady plus bombičky. To se vyplatilo, docela koukám. Už se vezmu tyhle peníze, když už nám teda
dali jakoby ty bomby navíc. Máme jednu navíc celkově, co jsme dostali. Aha, další výhoda tohodle laseru. Jak vidíte, tak funguje i na nighty. To je super, teď jsem se potřeboval podrbat, takže proto jsem trošku zastavil na místě a střílel úplně do ničeho. Tak, máme tady srdíčko, který nechcem. Jo, ponož King. Nech mě. Tak, vidíte, teď tam relik dal soulový srdíčko a máme tady další klíč, který použijeme tady. Tak, dostal šubda hupem, vidíte, že docela je to velká rána. A to mi ušetřilo hodně srdíček a hlavně hodně času. Ale bombička plus peníze, proč by ne? Tak, půjdeme se podívat zase sem samozřejmě. Aha, půjdeme se podívat hned do tajný. Tady máme 3 penízky, jo, dobrý. Tam tudy se mi nebude chtít nikdy procházet. Aha, taky pěkný. Aha, takže tam tudy budu muset. Hele, on kam jdeš? On se snaží utíct, vidíte ho? On se tam nemohl nacpat s tou hlavou. Teď můžu děkovat za to, že mám rychlost. Protože mě aspoň... Oh, bol jsou steel pilulka. To já se určitě rád vezmu. Víte, že když zabijeme, tak doopravdy to jakoby healuje. Eevee, ale nechce se mi do téhle místnosti. Můžu ji obejít, ale tam dolů je cesta dolů. Tam dolů je cesta dolů, no jasně, že jo. Tam dolů je cesta dolů. Tak tohle nevím, ale vyšlo to každopádně. Ale už se oddělila hlava. Chci zabít tu hlavu, výborně. A teď si je tady můžu takhle vodit. A ještě tuhle hlavu. Potvoro, ošklivá. No tak dost, ale holky. Hehehehehe. Ej, moc. Jo, to bylo dobrý. Překvapilo mě to. Sice to trvalo jako prase, ale netrefili mě. No počkat. Dobrý. Máme nabitýho šuda hupa. Tohle vlastně nemůžu. Aha. No jsou taky moc dobrý protivníci pro mě. Vzhledem k tomu, že střílej vlastně úplně stejným způsobem jako já. To není nic moc. Dobrý, o, pilule. Range up. Vezmem si ji. Ale proč mám ten Balls of Steel vůbec u sebe? Proč jsem to nepoužil? Použil, máme docela dost trcí, se myslím. Ne, to jsem moc blízko. Tak zkusíme zmlátit tady ty mouchy. Měla bouchnout teď někdy už, aha, až po 7. ráně bouchaj. To opravdu není nic moc, hele, máme tady soulový srdíčko, který jsme nám daroval relik, a co máme tady? Použijem, kartička, the stars, proč ne? Nemusíme zbytečně aspoň využívat klíč, nebo zbytečně ne, jako, ale nemusíme ho využít, ty svý. Hej, ty vy jste jak ty andílci už, ty jo. Jste taky vždycky proti co nejblíž k vám, no proto. Takhle se mi líbíte. Jste holky šišatý, no, takhle hezky do řady hlavně. Jo, aspoň jsou už na 3. Takže máme aspoň normální sílu svým způsobem. Díky Bloodlustu samozřejmě. Protože jsme jich zabili už doopravdy hodně, takže náš laser se zvětšilo o trošičku. I když to možná nějakým způsobem nevidíte, tak ale je to tak. Tak, najdi jsou taky easy. A co máme teď? Aha, nic. Dobrý, proč ne, tajný už jsme taky našli. Kdyby byla 20 stěnka, to bych bral. Ne, já jsem vůl, proč to mi to tady nejde? Jo, to musím vlastně jakoby. Ale velká nevýhoda. Je vlastně jakoby tohle to nemůžete, ale takhle jo, musíte tím směrem jakoby položit, musí být tím směrem. Jakoby ta díra, bohužel. Tak, máme tady bose, to můžeme jít, co tady, i když máme relik. Máme tady relik. Takže si to tady doprojdem pěkně. Půjdeme ještě dolů, někde jsme 100% nebyli, určitě tady nebyla jenom cesta nahoru, jsem si tím jistý. Vidíte, mám takový slabonkej, ten laser. Takže to opravdu, ne, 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 ne. Tak co máme tady, tudy jsme 100% nešli, o.
Tady to je dobrý, protože vidíte, že se nám takhle můžou postavit krásně do řady. A můžeme do nich střílet jak chci. To je hodně dobrý. Tady jsem. No vidíte, teď se mi takhle hezky seřaději. Oni nemůžou přes ten žebřík. Tak je hodně dobrý. Oni jsou vlastně bezradný tady v té místnosti proti mně, protože já jsem hajzel ještě navíc jako bonus. Hele, tohle ale není vůbec špatný. Vyzkoušíme. Co nám dáš? Asi nic. Já tě rovnou odbouchnu, se hajzel. Jidášův jazyk? Tak to si vezmu určitě radši než Isaac's Fork. Jidášův jazyk dělá to, že když najdeme ďábelskou místnost, tak všechno v ní stojí jenom jedno srdce. To je určitě dobrý, já myslím, že je to i využitelný. Ale, to je skáčou, tohle je blbý, no. Musíte si opravdu dávat pozor, který kdy vyskočí a uhnou. Na správnou dobu taky, ale. No a to už bude. Dobrý, nic jo. Škoda? Je, tady máme tyhle ty ošklivky. Tady je blbý, že prostě to trvá, no. A trvat to bude samozřejmě, protože... Jak vidíte, tak prostě se jedná u kvrdlák, to trvá, no. Raz, dva. A poslední. Netrefil jsem se. Dobrý, oj. Tohle je Cursed School, která když máme půl srdce, tak nás vyportí z místnosti, kde momentálně jako bysme utržili to zranění. To není úplně ideální, musím říct teda. Co tyhle? Ty budou furt chodit asi. Ale i když budu skovaný, ty budou furt chodit. Tak, máme tady bombičku, výborně. Dostali jsme jedno soulový srdce navíc, takže bezvadný. The Stars si samozřejmě necháme na další level, kde už bude vlastně poslední zlatá místnost. A pak už musíme nějak vyžít z toho, co budeme mít, co máme, ten z toho hezký oběh, co. Takže bezva. No, hezký. Tak, jdeme se podívat teda za bosíkem, uvidíme, koho tam budeme mít. Snad to nebude nějaký moc velký extra šmej. A máme i další v jazyku, vidíme, jestli vůbec něco s ním zvládne. Agiš. Budeme mít přícuce, to není ale vůbec špatný. On zrovna skočil, hajzl. Ale trefili jsme ho aspoň trochu, když už nic jinýho. Bude to hold trvat, no. Vlastně se nedá nic dělat. Ale zase, vzhledem k tomu, že on plive ty malinký, tak, hele. Že plive ty malinký, tak my se o ně jakoby dobíjíme ten bloodlust. To je vlastně jakoby ta krvelačnost, že čím víc zabijeme, tím větší damage máme. Ale samozřejmě má to svoji hranici, jo, není to do nekonečna. Víte, že ten laser už je poměrně, prostě je to strašně pomalý tady potom. Hrozně ale. Nesmíte si zaplivat jedno místo. Tady by bylo ideální, kdybych mohl jakoby chodit, nebo bych mohl střílet jakoby na šikmo, jo, ale ono to úplně nejde. Dobrý, tohle už nějak, jo, ptáček nám docela pomáhá, musím říct. Ještě. Ptáček pomáhá pěkně. A je to, ne, jak to, hej, dobrý, výborně, máme tady ďábelskou místnost. Prosím, ať je tam damage. Jo, mimochodem, když si vezmeme Brimstone, tak stále náš laser funguje, mimochodem. To není vůbec špatný, takže 1, 2. Měl by fungovat, ne, tak nefunguje, bohužel. Bohužel nefunguje, tak to funguje s tou druhou technologií. S tou druhou, s tou dvojkou, ne s touhle. Každopádně já jsem rád. Hele, one up. Proč ne? Já si to vezmu a použijeme naší kartičku. Aby to chytemu nebylo dost, tak máme 3 dolar byl, který si teda 100% nevezmem. Protože nevím, co by to udělalo s Brimstonem. A vzhledem k tomu tohleto je item, který nám náhodně mění, jak bych to řekl, mění slzy, to co střílíme, ty projektily. Můžou být naváděný, nemusí samozřejmě. Ale na jednu ránu, to je docela slušný. To je docela dobrý.
Ale srdce ne, už. Srdce už ne, bohužel. To je na dvě. A tak taky to jde. Taky jako to jde. Taky je to dobrý. A máme tady šedivo kámen. Damage. A jsou lovky. A taky dobrý, samozřejmě, nebudu se stěžovat. Tak prásk. Co tady máme? Pěti peníz, proč by ne? Ale jsou lovka, jsem si tě nevšiml. Ajaj. Proběhnu radši. Než abych dostal ránu, když to se může stát samozřejmě. Tak. Nabijem depsem. To je ta blbá místnost, dobrá, ale to nevím jestli. Jak bych to nazval, prostě je to taky svým způsobem obětní místnost a jdem se tam podívat. Jsou tady dvě truhličky. Troll a mouchy. Pěkný no. Je to jedno. Srdíček máme docela hodně, tak jsem to chtěl vyzkoušet ještě. A tohle jsou blbý mouchy. Jsou. Jo, pytlikonauti, tyjo. Mě nepytlikují. Nech toho. Víte, že oni plivou opravdu hnusně. Tak máš to, ty potvoro. Tak, aspoň už dolů nemusíme. Můžeme se podívat třeba sem. Fuj. Jdem sem. Můžeme se schovat a tady budeme krásně střílet. Jo, pozor, my taky. Náš brimstone, všimli jste si, taky zpomaluje. To je zajímavý. Nevím, jak je to možný, počkejte. Vidíte? A přišlo mi, že zatím vždycky zpomalil. To bylo hodně zvláštní, musím říct. Tady u tohoto samozřejmě asi moc neuvidíme, ale... Nevím, je to zvláštní. Ale tyhle ty zase ne, takže třeba to zpomaluje jenom masky. Nevím, je to každopádně zvláštní, ale když to funguje, tak to nechám bejt. Prásk, vejty, ha, poseroutko, dobrý, máme za soulovku, půjdem tady nahoru, tady bude boss. Takže tam nejdem. To nemá moc smysl. Tam je tady, jeze, ponožkář. Ale klíč. Určitě teď musím prolíst všecko, potřebuju 4 klíče minimálně. My jsme mohli v čestě udělat rotiku s těma itemama samozřejmě. Ježiš. Jej, on skáče. A je dobrý, stihl jsem to nějak. Zase skáče, milý. Dobrý. Ježiši, no tak vy jste mi tady chyběli, ale kucí. Tak, zbavil jsem se toho jednoho. Dobrý. Docela dobrý, už se i ta damage trošku spravila. Takže to beru jako dobrý, no. Já jsem se teda nejdřív vzít brimstone a pak damage, ale ono je to jedno. Každopádně aspoň nestřílíme tak pomalu. Díky tomu, jak jsme nacházeli, no range up, no. Díky range upu střílíme rychleji, to je blbost. Range upu střílíme dál, ale tohle na to nemělo moc vliv. Tak, tričko je mrtvol. Yeah. Ne, tak jenom občas ho zpomalí. Teď ho zpomalil Gish, to jo, ale předtím... Zvláštní. Hele, co to srdíčko dělalo, tyjo. Magor. Tak jdem se podívat do tajný. Beru. Určitě se hodí, kdybychom našli další nějakou ďábelskou místnost, nebo něco takovýho. No, tak ty jsi taky moc pěkný, každopádně. A je to. Bombička. Obchod. Fuf. Jedna. Dva. Tři, aby jsme měli menší šanci na Greeda, nebo Super Greeda, kdybychom šli do nějaký tajný aspoň. Tak, co máme tady? Kartička The Empress. Vlastně budeme mít ten samý efekt, co má. Se způsobem EV, že se nám zvýší damage. Ale to není zase na druhou stranu. Hele, klíč. Dobrý. To není na druhou stranu, ale musím říct vůbec špatný. Navíc máme ještě pak ten item do spaceu. Shuga Hoop je taky dobrý. A já jsem spokojený. Zatím jsem spokojený. Tohle už je horší. Už tak spokojený nejsem. To bylo zvláštní. Nic, každopádně mám jí tady. Rychle jdu paska. Hmm.
aspoň něco. Já bych si ten item šetřil, tyjo, a pitlikoval, tak... No je to jedno. On má strašně chlupatou nohu a ještě tlustou, tyjo. Fuj, ošklivá je. Ještě má navíc černou nohu, koukám. Občas teda jenom. Se hodně nemeje. Teď jsem mi ani nevystřelil, protože jsem chtěl tu brimstone. Přiznám se, že se nejsem jistý, jestli jsme dostali damage. A za celý depthy. Nejsem si jistý, když tak se podívejte. Protože tím pádem bych udělal i tu darboje třeba, kdyby, no to je jedno. Každopádně mám tady Pigeon Boy. Tady nám je naprt, ale prachy si vemu, kdybychom našli arkádu třeba a vemu si samozřejmě Polaroid. A do dalšího patříčka. Tady máme 3 srdíčka, tak aspoň vidíme, kam se můžeme vydat. Se to prolezeme samozřejmě celý. Je, tohle je blbý, tohle nechci používat, bohužel, nemám tolik klíčů. Mám jeden trinket dobrý, takže já jenom tam půjdu a odbouchnu to. Třeba mi to hodí do bodáku a budu muset použít další bombu. Hele, Balls of Steel. Použijem. A jdeme. Hele, tajná. To jsem nečekal. My jsou vždycky jaký záhadný tajný. Teď jsem se tam zasek o ten shooter. Je, jsem si tady nahrabal, koukám těch much. Jo, počkat, co ho zabilo? Jo, možná Giš. Já bombička a jdeme se podívat do tajný, kde máme 9 peněz. 9 penízek. 9 penízek, mňam. Tak půjdem třeba sem. Tady to není, to jsem zjistil, já jsem tak šikovnej. Ale máme relik, takže... Samozřejmě... to určitě doprojdem. Tak. No, nevím teda, půjdem třeba sem. Tady... Ta vůbec teda jako. Tohle, a pitlikáři, fuj. Navíc ještě ošklivý tyhle ty. Tak a je to, co tady máme srdce? To nechci. To je mi hlavně úplně naprd, hele práska je to, to je bezva. Super, hele srdce, vidíte? Vidíte? Přesně, proto je relik výborný. Každý 4 místnosti dostaneme soulový srdce. A já si myslím, že už i tak jich máme docela hodně. Těch soulových srdcí, protože už něco jsme kutili. A ah, kam ty jdeš? Co ty seš zač? Si range up, vezmeme to. Tady máme bombičku a tady máme hlavně krásný klíč. Giši, ty blázne hnusnej. Tak. Sem. A tebe zabiju a dvě rány, šmejde. OK, prásk, když to, jak to říkal, ha. Plácem sem bombu, uvidíme, co udělá. Nic. Tak. Ani tajná tady nebyla, který my vidíme, která by mohla být ještě třeba, že bychom tam mohli dostat tu bandáž třeba. To by bylo, to už by bylo nejlepší asi item hunt, bych řekl. Protože to opravdu 3 itemy, z tak mála hlavně, jo, bychom našli. To by bylo úplně super. By bylo úplně exkluzivní. A nemyslím si samozřejmě, že se to stane. Spíš takovou špekulaci jenom. Ale klíč, výborně. A
bombička. No, proč ne? Použijem určitě. Protože tady může být šedivý kámen, který se maskuje za červený, samozřejmě. Ale tajná. Ale tady už se do té obětní místnosti nebudeme podívat. Protože už to bere celý srdce. Takže bychom jakoby přišli o dvě srdce a to se nemusí vyplatit. Samozřejmě může, ale nemusí. Máme tady další srdíčko plus. Proč by ne? Zas na druhou stranu. Proč by ne? Tak, truhličku necháme truhličkou zatím a jdeme pryč. Půjdeme se podívat na, asi bych si typnul bose. Ještě někde bude, možná arkáda bude, nevím. Ale tady ten klíč klidně zneužiju. Protože tady potřebujeme jenom jeden. Tyva. Ne! Belt. Ten se hodí a já využiju i tohle. Máme na ně tři penízky. Proč by ne? Belt nám zvýší rychlost a je to pasivka. Tak nic, dobrý. Tak, máme tady fistulu. Sakra. Nevím jak, ale přežil jsem. Tenhle obr výbuch. Máme docela nějakou velkou damage mi přijde. Ale klíč a peníze, tak super. Půjdem třeba nahoru, ať je to rychlejší. Ne, dva klíče nedám zkrátka, to je moc. Super, penízek, tady je taky a počkáme, než se dokrví nebo odkrví a půjdeme dolů. Směr boss, protože tady už nikdy debejt nic nemůže. Jejda. Ty svině. Zase jo, hele a dost, jako celou dobu nic a tato místnost je jako blbej pavouk samozřejmě, který mě honil, jo. Z toho jsem vždycky úplně na větvi. Já už vím, proč jsme mu pak dávali takový rány, protože máme přece Bloodlust. Čím víc zabijíme, tím větší damage máme. Proto... No jo, já jsem hloupacatej. Hele, bomba a jdeme na něj. A máme tady... Daddy Longleg! To je docela dobrý, protože se může aspoň vyplatit střílet na něj tím brimstonem. To je dobrý, koukám běhat tady dole. Na tohle taktiku ještě samozřejmě nemám, musíte si akorát dávat pozor vždycky, když jde dupat. A vypadá to, že dole je to dobrý, protože on má zjevně nějaký limit, kam až jakoby může. On může doprostřed mapy, koukám. Maximum. Já. Ne, blbou ne. Já, noha. Tak. Já ty pavouky tak nesnáším. Hele, on si je zašláp, to je správný. Hotovson. Ďábelská, ale máme pět srdcí červených, to je super. Ale máme spousty modrých, takže když tak bych to kousnul. Ano. A já kousnu dokonce tohle. A já kousnu dokonce i tohle. Takže bezvadný. Hodně super. Máme lítání. A hlavně máme Book of Belial. Která je podle mě lepší než Shudahoop, protože to trvá na celý, jakoby na celou místnost a nejenom jednorázově, když to tak řeknu. Navíc, naše tady ty červené ložičky nám nějak moc nevadí. To je taky obrovská výhoda. Ale a navíc nemusíme používat bombičky, ale tadyhle ji rád použiju. Bohužel. Možná tam je, ale nebudu zbytečně dávat tolik bomb na to, abych to zjistil, to se mi doopravdy nechce. Tak co tady, hele, Balls of Steel. Výborně, nechali jsme tam tři srdce, teď jsme dvě dostali. No tak, dobrý den. On mi dal jako Bibli? To brzo teda ti povím, ale nechci, určitě Bibli nechci, to zabíjí mamku a Itliv sice instantně, ale ne. Nechci. Jdem do arkády a zkusíme... Určitě, jestli se nám povede získat skatole. To bych určitě byl mnohem radši. Jinak tohle to můžu vlastně hned odbouchnout, protože já to používat 100% nebudu. Mám málo srdíček. Na to, abych něco takového s tím zkoušel. Hlavně tady už to bere doopravdy celý to srdce a nechci zbytečně díky tomu umřít. Hele, soulovka!
Výborně. To by jaký nepotřebuju, zbytečně bych na tobě utrácel. A to se mi taky nechce. Hele, dvě bomby, ty jsem teď použil. Tak, klíče, pojď. Klíče si klidně vezmu, ty jsou taky v pohodě. No, srdíčka, taky dobrý. Ale ty fakt ne. Dej mi skatole. Já vím, ale máme šanci udělat to jako čestu, jo? Takže dej mi skatole. Dej mi skatole, já si tady s tebou budu hrát, dokud mi nedáš skatole, kamaráde, to ti říkám na rovinu. Dělám tak vždycky. Občas tě odbouchnu, ale omylem. Skatole, to je ono, to chci, tak pojď, dej mi ho a můžu odejít. Tak ne. Moc krát bych chtěl skatole, prosím, budu hodnej. A fakt budu hodnej. Ach jo. No ale už jsme za třetinou našeho prodávání, už nemáme moc peněz, bohužel. A skatole by jsem fakt chtěl. By mi strašně moc píchlo. Mě srdce tady v rohu naskládaný. Bombička, výborně, se odbouchni, vole. Ne, dobrý. Jsem myslel. Ale to jo, lízalo mu to podle mě to jednu, tady tuhle tu skořápku. No to není skořápka samozřejmě, jenom si jen tomu tak říká. Pojď, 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 ty spíně. Dej mi to skatole. On to dělá schválně. To je jasný. To určitě dělá schválně. Tam být a pál. Hele, skatole, ha, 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 ha. Pojď, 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 já ti věřím. Já ti nesmím věřit. Pojď. Hele, dvě srdce. Máme tadyhle. Do zbytku. Dá se dvě srdce, viď? Ne, jo. Tak srdíček tak tluče doopravdy hodně. Ale mi to úplně výborně, druhý soulový. Už ses mi vyplatil, kamaráde. Svým způsobem, protože tady se to za nic moc jinýho utratit nedá. Ještě skatole, jako. To dá taky pěkně utratit. Ale teď bychom v podstatě, je tady 33% šance. Ale když půjdeme po třetí, tak stále je tam 33% šance. I když si to sečtem, je to 99, že jo? Takže není to kompletně 100. Ale na po čtvrtý už by to mělo jít. Ty vado. Hlavně už neprdej žádný srdce, zpomaluješ mi tím kompa. 20 stěnku. To by byla dobrá to. Každopádně, kdybychom od něj nic nedostali, tak ho rozbouchávat nebudu. Protože, hele, klíče. Protože můžeme najít nějaký penízky například po cestě a tak podobně, takže nebudu. No. Samozřejmě to zpomaluje kompa, jak mě tady prdáš víc a víc srdcí, že jo? Aha. Máme to aspoň na jedno místo. No. Jako srdíčka dáváš pěkně. Jako to bez pochyby. A skatole dáváš taky moc pěkně. Ty hajzle, nefunguje to zkrátka. Jsme kolik lidí naházeli, 36, tak nějak. Možná víc, protože nějaký peníze nám ještě pak dál. Takže opravdu škoda. Hele. Já už budu brečet. No, asi budu, tyjo, mi to fakt nedá. Čelejte, svině. Jde mi skatole. Jako, já se bez něj obejdu teda asi, ale... Hele, další soulový srdce, a to docela jde. Ale skatole by bylo lepší. Ukazice je to hovno na hlavě, ale dobrý hovno na hlavě. No, nechám jim to tady, Bibli nechám je Biblí, ta je nám úplně na prd. Radši si nechám Book of Belial. I když to samozřejmě zabije i Tliffs na jedno ránu, ale to je úplně jedno, jako to asi klidně vychutnám, jako to mě nevadí. Nic, škoda. Tajná, no nekecej. Jsem moc nečekal, popravdě. Hele, prachy. Nebo trollbomba, která mi rozbouchne tohle a nic v tom nebude. Jo. Hajzl. A brimstoňácký oko, to nezvládlo. Tak kolik my jsme udělali paktů s ďáblem? Asi 4, ne? Ty jo.
5 možná dokonce. Samozřejmě máme ho tady. Největšího hajzla na planetě. To je on. Jediný, kdo nám může s ním pomoct, je Gyšák. Malinký, protože on tím jak zpomaluje, tak vidíte. Ale on pak jednou vyrazí a já si to neuhlídám prostě. Jistotu. A vidíte. Přesně takhle vyrazí a jsme blbí v řiti. Ne, dobrý. Pěkný, máme soulový srdíčko aspoň. A máme tady tajnou s dalším srdcem, to už asi 5. Tyjo. To je dobrý. A zkusíme ještě najít nějaký peníze, když nedostaneme žádný peníze, jako půjdeme odbouchnout, že je to hajzl. Tak, máme plán. Tak, budeme samozřejmě i tady nahoru. Čím víc místností uděláme, tím je to samozřejmě lepší, navíc těchto jednoduchých. Hele, kartička. High Priestess. To nevím, jestli můžeme použít, radši si nechám pak Empress. Nejsem si jistý, jestli můžeme použít na maminku jakoby věci, nebo na Izáka hamtnutí. Nejsem si jistý a nebudu to určitě zkoušet každopádně. To opravdu se mi nechce. A tyhle, my to mohli tady pěkně rozbouchat, ale... No, takhle. Přesně. Ten mi rozumí. Ten můj člověk. No, trošku vedle. Hej, co je? No, vidíš to, že to umíš. Tak ještě. Tady ještě, máš práci. To bylo málo, víc musíš. Tak, je to správný. Ještě tady na druhé straně, pojď. Tak. Ještě tady. Hej, lenoch. Tady. On není lenoch, teda on má ten IPK docela solidní. Hele, už skoro, tady jsem. Ksicht. Tady je ksicht. Lítací. O, oh, prdím na tebe. Už mě nebavíš. To budeš mít tower, tyhle. Ne, devil. Já se vezmu Empress. Přijde mi, že je to větší damage, nevím. Možná ne, ale nevím přesně, jak to je s těma damagema. To prostě nevím. Hele, penízek jeden. Vidíte, už bych udělal chybu, teď mi třeba nedá skatole zase. Tak, bombička zase výborně. Nejlepší jsou detonovaný. Tak tohle je docela drsná místnost. Jsou tady černý mouchy, který nic nedělají. Hele. Výborně. Penízky já rád. Hele, pilule. Prdění. Využijem. A budeme se podívat směr boss, ale ještě k němu nevlezem. Protože máme 4 penízky. Který bychom mohli využít třeba na a to, jestli tam bude skatolé. Ale on to docela prostřelil, až mě to překvapilo. Když mi jde jeden, neprostřelil, to prostřelil, to je ale fakt excelentně. Tak, ale soulový, to je hodně dobrý. Nic, takže zkusíme tady. Dobrá, nic. Co tady? Tak to čumím, že jsem našel nějakou pozici, kde to vybouchlo celý. Samozřejmě, tím se mi to nepovede. Půjdem třeba tudy, ono je to jedno. A zkusíme naše štěstí se skatolé, myslím si teda, že asi ne. Ale kdyby jo, tak bych měl radost. On mi chce udělat radost, určitě. Pojď. Nebo mě náš 10 korun. Nebo 3 penízky. Taky dobrý, ale. Trošku posunu zadek na židli, dobrý. Zase ne. No a klíče taky beru, ale klíče jsou taky dobrý. Šespoň ne, dobře. Ale klíče beru. To ty nemůžeš jako, ne. Skatole, prosím, už mám poslední penízek. Ale 3 penízky. Ty další prachy jo, mi dáš. Tím, když tam byly peníze, tak mi to tak... Dobře, už mlčím. Ne, zase prachy. Ne, moucha. Tak, poslední penízek. A ne.
Takže jdeš do kytek, kamaráde. Seš hajzl. No, dvě bomby, aspoň něco, ty mi dal. Dobrý, on mi dal teda hodně věcí a nedal mi skatole, který jsem moc chtěl. A teď už navíc, myslím, ani získat nemůžem. Takže, škoda no, škoda prostě. No. Tady z toho nic nechci, počkat. Tady toho bylo docela hodně, jako položíme sem. Nic, sakra. Grrrr. Tak, teď jsem byl hodně zlej na ně. Tak máme tady It Lives. A použijeme Book of Belial aspoň. Prásk, další. Není tam jako plác monstra nic, jo, víc jako. To je hodně pěkně hnusný. Ej, neskákej, ale když střílem po tobě Brimstonem. To mi úplně pak nefunguje můj Brimstone. Nebo funguje, ale nedává rány, že jo. Tak, Larry to taky schytal pěkně. Ponožking, mrtvolink, a ještě jedna ponožking. Takže já taky nějakým způsobem zpomaluju. Protože jsem zastavil tu ponožku. Pěkný, on už trošku trvá, chcípni. Tak hodnej, vidíš, že umíš poslouchat. Máme tamhle Knighta, kterýho bych teda chtěl určitě zabít. Ha, ale vemem si srdce. Jo, damage už je slušnej. Čím víc zabijeme, tím větší damage samozřejmě máme, takže... Tady, tak u tohle je to dobrý, ale my už si myslím, že máme maximum. Takže je to jedno. Čubák, no tak ten dostane strašně po držce, ale. Jak je černý. Jo, takže já musím 100% taky zpomalovat, to není možný. On tam ani nestihne dostřelit, ta už je zpomalená třeba. Nebo zpomalený, respektive, protože je to srdce, že jo, hele. Zvláštní, no. Prásk. O, dobrý, trvá to, ale dáme to. Navíc u Izáka máme velkou šanci, protože vlastně tím, jak střílíme jakoby jedny rány, tak vám vždycky vymrští jenom jednu tu slzu. A nevymrští jich 150 tisíc. Takže to určitě dobrý. A budeme se podívat teda, až vezmeme tohleto srdce, tak se budeme podívat do katedrály a pak možná i do česty. Tak, já se přiznám, že tady se mi moc tajný nebo nějaký věci hledat nechtěj. To nikdy. Protože doopravdy tady to vždycky smrdí průšvihem. A můžu tam být třeba ty tři hlavy horsemenů a to je fakt zlý, to já nemám rád prostě. Já si myslím, že je to nejhorší místnost, která v katedrále vůbec může být. Pokud nepočítám samozřejmě bose. Mistra Izáka. Ale tak to je, zase jedno. To je zase boss, to není klasická místnost zase. Dobrý, máme tady bombičku for free, tak půjdeme touhle dlouhou cestou, protože tady to 100% nebude. On tenhle vlastně plive. Tak, super. Jako damage neoplýváme, ale co by jsem od Eve čekal, zase na druhou stranu. A myslím, že jsme toho dokonce nažrali i fakt hodně. Těch damage upů a různých takových věciček. Takže určitě super. Ale i kdybychom se nedostali do té česty, tak je to prostě úspěch. Máme dva itemy, které jsme neměli. Tohle je bohužel škoda. Když tohle bych zrovna... Tohle si vlastně můžu vzít. Momentálně, ale pak na to nesmím zapomenout, že jo. Tady použiju i Book of Belial. Ty vado, jeden naproti, jo. Dobrý, oni jsou takový všichni pohromadě. Jo, o, dobrý. Se mi líbilo. Dobrý, hele.
Máme to tady, jdem dál. A boss tam není, je tady válka. War. Má. To je strašně fofrný, koukám. Ajeje. Jsem říkal, že jsi fofrník, ne že jsi pomalej. Nemusíš mi to dokazovat. Fakt nemusíš, to je v pohodě. Já ti věřím. No tak, už umři, teď už dávno nemáš ten. Tak. Tam už ani nemusím. Já teď doopravdy budu hledat jenom rychle bose. Tady bude podle mě úplně na konci. No ještě, že by to bylo překvapení, že jo, ale... Zajímavý to každopádně je. Tak už tady plive na nás, šmej. Chce se být nejdřív jednoho. To jde teda. Je to samozřejmě vždycky... A, jeden! Ježišmarja. Už lítá hovado. Dobrý. Tak, použijem tady bombičku, který tam strknem pro jistotu. A máme z toho, hele, soulovka a prachy. Proč nejdem do tajný? Ale mi na nic, ale samozřejmě si to vezmu, nenechám to tady. Tak ještě může být tady dole něco hezkýho. Challengeovka. Proč ne, ale? Hele, no dneska mě až tak moc. Teď budeš smutná, hlavo. Tak je to. Co máme tady? Kartička, ale ne. Nezbírat kartičky v challenge místnostech. Tak. Tady čubáka. Na čubáku vidíte, že to opravdu hodně platí brimstone. Dostal jednu ránu a víte, co to s ním udělalo. Teď dostal druhou. Teď dostal poslední. Tak. Co tady bude? A jo, vlastně monstra. A dvě. Wow, kam ty jdeš? To ty pliveš teda, ale do dálky teda, ti povím. Tak, jeden už je mrtvej, bordelně, a už jenom tohodle zmlátíme. A je to. Tak, devil si nevím, vemu si The Empress a uvidíme, možná to použijeme. Až na čestovýho uvidíme, jak tenhle bude těžký samozřejmě. A hele, knihovna. Proč by ne, tu bych určitě zneužil. Kdyby tam bylo třeba, já nevím, Telepathy for Dummies, že jo, což je výborná věc. Taková naváděný brimstone, bohužel to nefunguje. Jako bylo by to každopádně zajímavý, ale není to tak. Ale byl by to zajímavý nápad. Takový naváděný brimstoneček. Co, ne? To nevíde, vidíte. Tak penízek, no jistě. Soulovka, plus tady máme Necronomicon. To není špatný, ale nevydrží věčně, bohužel. Je to damage, kterou vlastně jenom schytá jednou a tím to hasne. A hlavně ta druhá knížka, to byla ta telepatie pro blbečky. A to je prostě naváděná věc, no, naváděný střely. A je, zase tohle. Se nuda, tyjo. No. No, tohle je teda útok brimstoneů, koukám. Tady nic jiného nejede. Dobrý, no. Tam jenom asi půjdem nahoru, ne, půjdem dolů, tam nahoře to určitě nebude. A když jo, tak mě to bude mrzet. Jo, mrzet, no, pojď zase na druhou stranu. Ty si teď malinko pupík. Dobrý penízek, ten se určitě hodí, jako vždy. To byla blbost. Dobrý. Prásk, prásk, prásk. Mám tady peníze, který se vezmem. A tady by měl být už
Izák, no jistě. Ohle, nic před ním, takže jdeme na něj. Tak držte palce. Používám space. A jdeme. Tak, to bude na deal, ale navíc vidíte, že jak máme toho gišáka, tak on docela zpomalený. On není špatný, vidíte ty jeho kruhový slzy. Když jsou zpomalený, tak nejsou takovým ohrožením pro mě. Takže to svým způsobem taky dobrý. Jako teď mě trefí málo, když bude zpomalený. On když nalé zase... On umí být nespomalený samozřejmě a to bych nerad, ale aby byl. Hej, ty hajzle, teď se vystřelil ale hodně pěkně naštvaně, to jsem viděl, to po mě hodil ty jak bowlingovou kouli. To si stříle jak chceš, tohle je podle mě ta nejhorší fáze. Ale když je zpomalený, tak vidíte, že on zase tak škodný jako by není, no. A teď mě trefil a to jsem byl zpomalený já zas. S mýma reakcema. Tak, určitě vypadá to, že kartičku si necháme na čestu. Protože zatím ho dáváme teda dobře. To už jsme tady ty srdíčka získali. V katedrále, to co nám vzal. Takže dobrý, ale to světlo černý je takový zvláštní okolo něj, když je zpomalený. Ale a je to. Dobrý, teď budeme dostávat damage plus, když budeme zabíjet tyhle ty samozřejmě. Protože máme bloodlust. Takže mu budeme ubírat víc a víc a víc a víc a víc. To já rád. Já mu určitě rád víc ublížím. Hele, neplivej. Tak dobrý no, zatím. Teď mě zase drevil teda, ale protože jsem nepozorný, se přiznám. No ale dobrý, myslím si, že ho dáme. To jsem se krásně trefil vedle, ještě že tam mám ptáčka. Dobrý, tak, teď nesmím zapomenout jednu důležitou věc. Musíme si vzít Polaroid, jinak by byl hlupák. Ani nevím, jestli to takhle ale bude fungovat. Uvidíme. Jde o risk. Aspoň se dozvím něco novýho zase na druhou stranu. Ale myslím, že to půjde, když budeme mít Polaroid, to je musel nějak čeknout, nebo já nevím, no, může to udělat samozřejmě, ale nevím, uvidíme. Vememe si každopádně ten Polaroid a budeme se podívat, nejsem si jistý, možná jsem si tím zkazil čestu, a co, tak co, ale zase mě to bavilo, takže myslím, že mise splněna a navíc máme další dva předměty nalezené. To je hodně super a překvapilo mě, že v Erroru, jestli tam třeba v Erroru není větší šance, nebo jenom věci třeba, který, no to je blbost, jenom věci, já jsem, když jsem měl všecko, tak když jsem měl Error, tak tam taky něco bylo, to je blbost, nevím, prostě něco tam, nějak to bude, nějak to bylo a doufám, že se do té cesty dostanu, by byla škoda, tak, ale máme Polaroid, takže tam jdem, ale jsme v čestě. Ale bylo to takový zvláštní, bál jsem se v jednu chvíli, že jsme něco pokazili, ale dobrý, tak co to tady máme? Rainbow Baby, Ghost Baby, Teleport, dobře, ten nepoužiju určitě, a Halo of Lies. No, takhle, co jinýho s tím mám dělat? Vezmem si to, třeba sem. Tak kam se vydáme, povídejte. Určitě do Leva, co? No jistě, když jsem to říkal. Takhle, vezmu si ji, použiju a zase ji vrátím. Určitě ji nebudu nějakým způsobem moc extra žrát, teda v žádném případě. Nespomaluj mě, stejně ti to naprd. Jej, ta smrt to docela vyblila blízko u mě, mě to překvapilo. A docela je to hnusný, teda musím říct tady. Dobrý, to už snad dá mě. Tyjo, ta kosa letí ale ukrutnou rychlostí, koukám. Co ještě stavila na kafe? Ale ne.
Tohle zdržování nemám rád. Asset not antivirus, výborně, musím si to vypnout. Zapomněl jsem na to, se přiznám. Tak proto on mi chroustá a nestíhá mi. Tak to je pak jasný. No, tak vidíte, aspoň mám noda. Ha, vidíte, že je koupený. Ha, co? Tak. Nemám se teda tím moc chlubit, ale... Teď mi to momentálně zasekalo brutálně kompa. Fuuuuj. Sežer si to. Ten nahoře se taky divně odrazil. Ne, oni se od sebe odrážejí, ne. Hlavně ne od sebe, dobrý, to ještě docela šlo. A ještě nám to dalo soulovku. To docela šlo. A máme bose? Výborně. Navíc už máme všechno nalezený. Myslím jako tajný a tak podobně. Takže můžeme se rovnou za něm vydat. Za křížkovým, otazníčkovým. Ježiši Maria, táhněte už, aspoň jeden z nich už by mohl ale chcípnout, jako. Minimálně jeden z nich, ale tam ten nahoře furt střílí takhle. Strašně divně, co mi to kouslo? Která svině? Přiznejte se. Ne, no tak. No tak, já mu do toho ještě naběhnu, blbec. Je tady toho strašně moc, já nevím, co dřív sledovat, se přiznám. Ne, ne, neběhej tam, když tam zrovna letí ta střela. Dobrý no, to ještě šlo. Ještě docela šlo. Tak, a jdeme tam. Máme ho tady, takže Book of Belial. The Empress. Jako jsme velký. A jde mi, že to slušná. Jde mi, že to slušná, navíc se o ty malý mouchy budeme ještě zvětšovat tu damage. Samozřejmě. Střel tak zvláštně, mě to přišlo nekruhovitý v jednu chvíli. Jej, tyjo, to mě pronásledovalo svině jedna. Hrozně dlouho. A? Dobře, jak mě klofnu, no dobře, a co jako. Tam jenom kleplácnu. Nech toho. Nech toho. Strašně plive. Já doufám, že se to povede. Jako to už by teda asi mělo, ale tam jde spíš o to, aby jsme dostali ten správný achievement. Protože vím, že tady byl někde bug. Ohledně právě chestových itemů. A nejsem si úplně jistý, samozřejmě, jestli je to takhle správně. A myslím si, že jo. Ale jako doopravdy nejsem si tím jistý. Hej, nestřílej furt. Dej si voraz jednou. No, vidíš, anebo když přesně střelíš do mě, tak je to taky pěkně napité. Proč se vždycky spawnou u mě takhle blbě? Dobrý, tak to už asi dáme. Teda aspoň si to myslím, samozřejmě. A je to! Mhm. To je přesně ono. To je přesně ono. O tom jsem mluvil, no. Takže CV jsme to vůbec dělat nemuseli. Ale zase na druhou stranu máme dva itemíky. Tancu. A už nám zbývá jenom svatý grál. Ten je bohužel jenom teda v andělský místnosti. To je docela těžký. Pak tady máme buffer, to je, dostáváme poloviční damage, když jsme například v čestě, jak dostáváme taky za půl srdce. Pak ještě bandáž, kterou jsme teda získali minulém, předminulém, já nevím už jakým díle, ale to si můžeme, odemkli jsme si ji. A mám skontakt, no, to je další secret, který ještě nemám. Takže asi takhle, výborně. Spokojenost. Jsme tadyhle krásný superfena, jsme se takhle zaškrtli. A ještě jsme si zaškrtli technology, laser, takže výborný. No, takže ještě to budu muset doprojet se všema, jak na to koukám. Tu čestu, je to zvláštní, protože vím, že tam byl někde bug právě na tohle. A myslím, že to dokonce psali i na Vikině, když jsem to hledal.
takže se na to podívám a podle toho bude příští charakter. Takže, tajemství. Vy nevidíte, já teď machám rukama. Jsem taková cikánka věštkyně. Tak, jdeme se podívat na kolekci. No, tady je to pěkně hnusný ještě, ale tady už to máme skoro zaplněný. Vidíte, tady je ten superfan. Tady je superfan, počkat, nepotřebujeme tu technologii. To druhý? Hele, my už jsme měli mamči na oko, ale... Tak jsme měli teda v tom případě velkou smůlu. A fakt velkou. A ještě tady měli, tady je technologie, to myslím, že je ono dokonce, který nám chybělo. Takže podíváme se do statů. Jo, je to ono, bylo to ono. Jinak docela už, jinak když zabijeme 100krát maminku, tak se nám tady trošičku změní vizáž. Nebudeme mít žádný Golden God ani Platinum God, ale budeme tam zkrátka tlustej Izák a bude tam nápis Stop Playing. Ale je to tak. Nebo 200krát musíte zabít maminku, ne 100krát, 200krát. Takže se můžete těšit na to, že tohle 100% bude z jednoduchého prostého důvodu. Protože to tam je a musíte to vidět. No, takže no, prostě uvidíme, jak to bude. Já si myslím, že to stejně udělám, takže to je jedno. Tak, musím zjistit teda, který secret to je. A to, ten charakter, no uvidíme v příštím díle. Takže, já vám moc krát děkuji, že jste zhlédli tuhletu epizodu. Doufám, že se vám samozřejmě líbila. A uvidíme se u další epizody našeho playthrough The Binding of Isaac, Wrath of the Lamb. A budeme... Uvidíme, který to bude prostě, no, ten charakter. Takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar a čau.